Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry SnowRunner z mapy Petroleum, pardon. Tadyhle jsme vzali tajgu na výlet, protože... Já vám to pokážu. Protože... Tadyhle nahoře stojí Azov a ten má v sobě nějakých bratrů asi 20 litrů nafty, jo, takže ten by nikam nedojel. Vedle je Voron, ten v sobě ještě nějakou naftu má, ale říkal jsem si, hele, radši tam zajedem, protože cesta bude ještě hodně dlouhá pro obě auta. Tak, tohle má samozřejmě taky permanentní náhon na všechny kola. Takže si zkusíme tady ale no, tak. Tak vážně. To jako vážně. Tak asi jo. Já jsem to hodil tady na pařez, aha. Toho jsem si nevšiml, ale... Den úzvelebnosti, moment. Je. Já se asi u sedavě rozpláču dneska. No prosím. Au. To se mi vyšmejknul volant. Tak, hele. A tady by totiž měla být terénní cisterna. Tamhle. Já akorát si nejsem jistý, jestli půjde za tohle to připíchnout. Minul jsem. No viděl tohle někdy někdo? To totiž bude jenom za skauta, že? No jasně. Nic, jedem. Počkej, ale my teďka musíme
No jo, musíme tadyhle tudyma. Tak jenom budeme doufat, že to nehodíme důle. Pecka. Ne. Pomalinku, hezky, v klidu. Já tam nechci dávat redukci zbytečně. Vzalo si to jenom 50 litrů, 60. Tak jo, nejdřív tady toho dotankovat, rozhodně. Stajgy. Dotankuj, padé. Tak si vemem takhle 120, to by snad mohlo vyjít. Kolik ty tady zůstalo? Sto sedmdesát tři. Vemem si ještě pade. Tak a myslím, že můžeme pokračovat v cestě. Jedem. Já jsem zase zapomněl. Pecka. Tadyhle přejedem místní veletok. A na druhé straně počkáme a přesedneme do Vorona.
Anebo to uděláme rovnou. No, ten by jaký si mohl cucnout. Kolik nám tam zbyde potom? Nic moc, s tím nedojedeme zpátky ani. Ale tak to risknem. Jeden. Ideální by bylo, kdybychom se dostali až tam do té fabriky, tam snad, jo, tam cisterna je, tam bych si mohl cucnout. A teda to bude cesta. Nebo během teďka Azova. Teda zkusím, takhle, zkusíme objet Azova a pojedeme jako prga. Protože to by mohlo vyjít do té fabriky. A my do jaký fabriky, když kolem ní nepojedem, sakra. I teďka se dáváme doprava. Na to jsem zapomněl. Ne, to byl hloupý nápad. Tohle byla dobrá šlupka. Ale stopík. Jedem. Ne, pomalíka, jedem.
skoro bude možná lepší jezdit takhle ve dvou, možná ve třech, pokud na jedno auto koupíme cisternu. Tak, zase si vyměníme auto. Teď můžeme jet. Dobře, ani se to moc nerozeskákalo, nebo jak je to plný, no. Teď jsem vůbec neviděl, kam jedu. A jeden k pumpě. Protože rozhodně nechci zůstat viset tady v tom rašeliništi. Pumpu jsme už opravili. Tak, mapku. Azov. Jasně. Náš malý tryskáč. Já s tímhle asi taky sjedem, nebo kašlem na to, na pumpu teďka, pojedem jí zpátky. Já tam sjedu. Já tam sjedu, natankujem, přesednem do Voroná.
Tenhle ten těžký stavební přívěs nás taky čeká. Jenom nevím kdy. A jedem. Tak to by mě zajímalo, co se stane, když spravíme elektrárnu. Podle mě nic. Dobře, mlčím. Tak a teďka tady toho pána. Máme dotankováno, tak k čertu jeden. Malej rejt, co? Jo, no, tak stane se i v lepších rodinách u všech všudy. Hele, teďka nepovalit tojtojku tadyhle nějakou, jo. Nebyla to obyčejná budka, byla to budka kadi budka. Tak jeden. Taky bych mohl tu epizodu teďka ukončit a vy byste viděli, co se stane až v příští epizodě. To bych vám neudělal. Jeden. To já jsem jenom žertoval Ivánku. Ale veme nám to tady z téhle strany, když už jsme teda tady blbě zajeli s tímhletím cirkusem, možná jo, takže vyložit. Jú. Zakázka dokončena 8000, pecka. Ale tím se nám toho asi moc neodevřelo teďka už. No, jako nic moc, no. Hele, tak co dál, doktore? Počkej, ještě tadyhle jsou nějaký věcičky.
Jo, my musíme čeknout. Aha. No tak to jo, pozor. Kde máme nějakýho? A kde máme toho druhýho? Ne, ten je daleko. Jo, a navíc bychom to museli objíždět. Tady tímto objíždět nemusíme. Takže jedeme čiknout. Pojedeme čeknout tadyhle. Ale no tak, gordíku, klid, hele, takhle tady ten most stojí, to je místní rarita. Takhle. A teďka zkusíme teda. Ne, pozor, pozor, to jsem nechtěl. Jo, tohle jsem chtěl, protože tadyhle, to, co jsem teďka přijmul, to je v zavřený zóně zatím. Vyžadován seismický vibrační, ale tadyhle můžeme odkontrolovat tohleto. A teda aspoň doufám. Jedem. Kolik času? 28. No jo, no, to se hod nedá svítit. Tak. Dobře, to jsem nechtěl, já jsem chtěl tohle si zapnout. Tohle couvnout. Naftu máme nějakou, tady přívěs. Ne, to je maketa nebo atrapa. Hele, jedem. Já jsem tam byl se skautem, ale netušil jsem, že to je jako úkol. Takže to mě trošilinku mrzí. Hele, já si tam dám redukci tady, jo? Co vy na to? Tak. A pěkně pomalinku. Takhle objedem tu děuru. Ne. Páni. Se mi to šmejklo. Tak jo, no. Tak tohle jsem asi trošku promanageoval. To nevadí. Ne, já chci tohle. No jo, no, ten to schytal. Tak jeden.
No tak. Jo, správně, musíme jet tudy. Tak jo. Ne, ne, ne. Ne, ještě kouda, ještě kouda. Tak a teďka bychom museli. Zase tadyhle no, zpátky, to je jedno. Semka, semka a semka. A pak semka. Ale to lidičky uděláme až v příští epizodě. No, díky moc, že jste se na tuhle tu dívali. Pokud se vám jenom trochu líbila, tak ji prosím, prosím, dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste. Věřte, že mi to udělá obrovskou mega radost. No a mějte se krásně, nepište básně, ale komentáře k mým videím. Ta videa pak můžete nazdílet, aby si ty vaše cool komentáře mohli přečíst i vaši přátelé a kamarádi. A já se budu těšit na vás, na vaše přátelé a kamarády u dalšího videa z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět naschledanou. Ahoj.